Nyní jsou na řadě zprávy z města a nejprve se budeme věnovat druhému kolu prezidentských voleb, ve kterých byla zvolena bezmála 51,5% hlasy současná hlava státu Miloš Zeman. Následující reportáž nabízí souhrn základních dat týkající se voleb v našem městě a místních částech. O volby byl zájem a do volebních místností přicházelo více lidí než v prvním kole. Celkově bylo v našem městě vydáno okolo 300 voličských průkazů. Ve 14 hodin se v sobotu uzavřely všechny místnosti a komise se dali do sčítání. Kompletně bylo sečteno okolo 15:30 odpoledne. V Kopřivnici a místních částech volilo ve druhém kole prezidenta téměř 11,5 tisíc oprávněných voličů, což je v přepočtu bezmála 64%. Toto číslo bylo o necelé 3% nižší než volební účast v celé republice. Stejně jako na celostátní úrovni i v Kopřivnici zvítězil Miloš Zeman. U nás získal více než 58% hlasů. O téměř 1850 voličů méně na našem území oslovil druhý Jiří Drahoš. Největší volební účast byla tentokrát zaznamenána v 18. okrsku na základní škole v Lubině, a to bezmála 81%. A byl to také jediný okrsek ve městě, kde Jiří Drahoš vyhrál nad Milošem Zemanem, když jej podpořilo 54% voličů. Nejvíce hlasů získal Miloš Zeman v 16. okrsku. Ten po dobu voleb sídlí v základní škole svaté Zdislavy. Druhou největší účast zaznamenal třetí okrsek v Katolickém domě a nejnižší účast voličů byla v okrsku 7. Ten se nachází v klubu seniorů a je to především díky tomu, že do něj patří i přes tisícovka lidí, kteří mají zapsán trvalý pobyt na radnici. Nově zvolený prezident Miloš Zeman složí inaugurační slib do rukou předsedy Senátu ve čtvrtek 8. března ve Vladislavském sále Pražského hradu.